Lázeňská obec Mšené Lázně se po mnoha letech dočkala slavnostního otevření zrekonstruované družiny, která je součástí místní základní a mateřské školy. První žáci usedli do této budovy základní školy v roce 1894. Ta rekonstrukcí prošla v roce 2007. Při jejím slavnostním otevření padl návrh vybudovat v obci také mateřskou školu, protože až do té doby děti trávily čas na třech místech ve starých budovách. A tak začala v roce 2015 výstavba školy mateřské, která skončila na konci června roku 2016. V té době padlo další rozhodnutí – zrekonstruovat družinu v budově, kde dříve byly obecní a učitelské byty. Teď máme rok 2024 a já se ptám pana starosty, proč rekonstrukce trvala tak dlouho. No, trvalo to takhle dlouho, protože jsme to dělali systémem, že jsme to postupně financovali z rozpočtu obce, tak jak jsme měli volné finanční prostředky. A rekonstrukci prováděli místní firmy, to znamená, že vlastně jsme zaměstnávali místní stavební firmy a různé odbornosti, co jsme potřebovali. Navíc nám do toho přišel covid, takže ten covid nám vlastně udělal problémy ve stavebnictví, takže se to zase posouvalo kousek. Obecní byty zůstaly zachovány v prvním a druhém patře. Celé přízemí pak bude využívat družina, která má kapacitu 86 dětí. V rámci jejího otevření si příchozí mohli prohlédnout veškeré prostory, ve kterých budou děti trávit čas před samotným vyučováním i v odpoledních hodinách. Součástí zmodernizované družiny jsou také keramická dílna, cvičná kuchyň, několik heren i sociální zázemí. V největší herně s diaprojektorem a velkým plátnem jsme se dozvěděli, že ředitelka školy Renata Paťuková má s využitím prostor velké plány. V tomto prostoru, v největším prostoru, ve kterém se teď nacházíme, bych ráda přivítala veřejnost, žáky i školáčky z mateřské školky. Slouží vlastně k tomu, abychom se mohli sejít a spojovat se vlastně se všemi lidmi z obce. Ve vedlejších místnostech jste mohli vidět i kuchyňku, cvičnou kuchyňku, která je naší chloubou, a keramickou dílnu. A právě tam plánujeme kurzy pro veřejnost, abychom mohli velice dobře propojit rodiče se školou, s obcí, abychom mohli fungovat jako jakési centrum pro obec a veřejnost v obci. Rekonstrukce školní družiny vyšla na 17 milionů korun, včetně vybavení, instalace, kotelny i úpravny vody. Velkou výhodou je také vnitřní propojení s mateřskou i základní školou. Už za pár dní půjde do první třídy Taťánka, jejíž maminka si také nové prostory prohlédla. Tak jak se jí líbí? Prostory se mi líbí moc, je to tady hezké, čisté, děti se tady určitě budou cítit moc dobře a budou sem chodit moc rádi. Součástí slavnostního otevření školní družiny byla také možnost podívat se do prostor mateřské školy. Ta je pro obec dodnes velkou chloubou. Jednotlivé třídy jsou barevně oddělené a velkou výhodou je přímý vstup do venkovní, také zmodernizované zahrady. Součástí mateřské školy je i výdejna jídel, která navaří v jídelně základní školy, a odpočinkový prostor se cvičebními prvky. Slavnostní den využila také školní jídelna, která návštěvníky přivítala výborným rautem. Mezi pozvanými hosty nechyběl bývalý starosta obce Josef Bíža s manželkou. Ten se společně se zastupiteli velkou měrou podílel na všech rekonstrukcích. A dorazil i malý Kubík, který trochu zalitoval, že si družinu už tolik neužije. Mají tady hračky, papíry, omalovánky, pastelky, mají tady snad všechno. Možná i motokáru. Ale vážně, prosím vás, nemohli byste mě sem přemístit, to je to tak pěkný.